minulosti byla zrecenzována první epizoda Broken Sword 5. Dnes je tu epizoda druhá. Udělali to vývojáři lépe než předchozí epizodu, nebo naopak vše ještě více pokazili? Jdeme se tomu podívat na zoubek. Minulá epizoda byla vskutku dobrá, hlavně po stránce příběhu, který u nás také zvedl hodnocení o několik desítek procent. O druhém díle bych toto nepřiznal, i kdyby mi na hlavu mířili revolverem. Z detektivky se rázem stalo něco jako lovci pokladu. Rázem nikoho nezajímá žádná vražda, jen honba za čímsi, čemuž brání různé překážky. Různými překážkami myslím, dle mého osobního názoru, dosti nelogické hádanky a skákačky. A ačkoliv jsem si v první části funkcí nápovědy jen sem tam pomáhal, v druhé epizodě bych se bez ní v žádném případě neobešel. Koho by Krocinál napadlo vzít Švába, přilepit na něho pomocí Jimu kancelářskou svorku a vyslat ho do skříně s elektrickým vedením, aby spojil dva kontakty, no to asi málo koho. A podobných nesmyslných kombinací předmětů je tu hromada a doprovází prakticky celou hru, zatímco první díl se tomuto vyvaroval. I přes tyto menší problémy ale Broken Sword nepokazí zábavu ani zážitek, alespoň ne těm, který u Broken Sword 5 teprve začali. Fanouškům série to ale může dělat trochu problémy. Přesuňme se ke grafice. Ta zůstala stejně tak skvělá jako v první epizodě. Krásně vypadající malované scenérie působí opravdu skvěle, ale přece jen tomu 3D modely postav trochu kazí vzhled a to samé i animace. Stále je mi na obtíž přesování postav na mnou určená místa. Postavička se pohybuje šnečím tempem a se zbytečně zdlouhavým obcházením objektům se také mnohokrát setkáte. No, takže to shrneme. Broken Sword 5 epizoda 2 je pokračováním předchozího dílu, kde ale příběh nabírá úplně jiný směr. Pár chybiček, kterých se vyvaroval první díl, ale znovu infikovali toto pokračování. Na druhou stranu vás nemine vyžadovaná dávka zábavy a i když slabší, tak i přece jenom nadšení z příběhu. Když sečtu všechny klady a odečtu zápory, myslím, že hru neurazím férovým hodnocením 70%.